Večer. No, ale všichni budeme vzít, že jsem ustavil, že jsem tam nevadí. Ale... To kulturátu bude to ještě. Labo, labo. Tonda tam projde. Tak rádně to oblíkněte, neutíkej nikde bokem. Abys měl funkční teploměr taky. Nebo budeš holič, anebo chlapí duch. Petrovičová, teda, no, Petrovičová, jak je u Krejčího. Teda to nevypadá ten lidi, kdo to zprášili, tu masku. Je pod tím teplo, veď? Počet ty lodičky, mám ty lacírky na jala. No jo, tak já jdu, já jdu za ní noc. Já tady mám tu dokladu do noc. Zdali ještě na už. Thank you.
Vždycky. A zpívat. Může zpívat. A kde? A jako nepostávat, chodit dopředu, půjdeme se mu tak... Dozadu, ať to odsejpá. Ne, a to odsejpá, ať jsme už ještě maximálně vyjít zpátky. Hum. Hezký. To je váva krásná. Potovaj se! La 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 Hazar! No to byla teda! Co to je za salám, jen tak pro zajímavost? Kuk. Aha. Pro zajímavost, nebude, nebo to je zase kuzinářství. Ty brďo, to je fakt. To je turecký salám. Turecký, no. Toho se teď užije, když tam je, nevíc. Ona už má dost. Ona by koště
heslo, jo? No právě. Vždycky si mě píchá po cestě, ale už je to mimo. Tady nám je Budlíky, budlíky. Kam jdete? Vy bloudíte normálně. Tady nějaký průchod taky? Vy normálně bloudíte tady. Já jsem tady 8 let ve Škodovicích, ještě to tady. No tak si to nastavíte, tam ještě nemám s tím. No vidíš to, tady jsi pěkná. Pozor s tím dítětem. Ahoj. Děti nestíhaj. No ty, kde jsi byl? Kde jsi byl? No zepak, tady vedou. Jdou k sousedům. No pojď, pojď za něma, však to můžou obejít. Ty policajte. Mužičku s ptákem na rameně. Tady má nalito. Tady máš nalito. Počkej, já musím jim říct, že oni bude si to. Ano, jde, jo. Neboj se, kdy to stihnou, oni tam půjdou. Já bych se jenom za 4 koruny teda jako. No. To už jsme zaplatili pokutu. Ty jsi to zaplatil? No to nevadí, no, za 4 koruny. Tam nemáš nalito. To se bere taky úplatky, ne? Úplatky se neberou? My jako tyhle, orgáni. Nejsi skorumpovaný ještě. Ne, orgáni, my nebereme prostě jako, ne, orgáni. Nějaký teda znaky teda. Jsem generál už jako škoda. Teď tam na mě hulaká Vlasta, že já bych odevřel, tak já musím jít za nima. Jo, oni jdou k sousedům, tak to půjdou pak nahoru. A co ještě umíte, ne? Vem si na cestu, ať to dojdeš. Dneska jsem spal 3 hodiny. Bůh, tu nechceš tam? Žáš to. Takhle mě na co čekáte, Teresko? Podívej se na bábičku, jak vypadá. Vyměnit to čárek. To chcíplo, jo, motorka? Která? Koště! No jo, když ono nechce. Motorka jedna, já jsem ho vyměnila, já jsem ho trošičku jako chtěla renovovat. To starý lítadlo. Ještě, že jsem naše skovala. Jo, to jo. Ro, a do kolečka, do kola. Dej ptákovi pobliha. On se měl jít mít dojít na nahoru, ne? Jsem ještě neviděla. Máme krabičku. Ty kolik jsi toho zkosil? A kde máš kosu? To mě nedali, to zapomněli. Zapomněli kosu. Tak já jsem přišel na poslední chvíli. Ona je zlomená, myslím.
Já jsem ani netušil, že budu chodit, víš? Jako to připadáš, jak ten polární, víš? Amundsen? Musíš do kamery. Čistě. Amundsen, ale jako jste, přesně tak. Měli dělat tváře červený a nos. Pacláně. Já mám sklostu, víš? Ne, cekla. Co je tady dobrýho teda? Lípa kůra, jo! Když teda tu bábu potkat v lese, tak asi teda zdrhnu. Se nebo na chvilku nedojdeš, jasný? No to já mám pocit, že už ne. Tam se jako auto. Tak natáče. Bubu tam je, no? Čánku, nechle, nechle, pojď, kdeš si toho hrát, pojď. See you,
taky. Kdo pak vám to udělal? No, jedna taková červenice a jedno Martin a ty.